Že dobrý den, vítám vás na tiskové konferenci po zápase 38. kola Kooperativa Národní basketbalové ligy mezi MMCT Brno a USK Praha. V prvé řadě poprosím o krátké zhrnutí zápasu asistenta hostujícího týmu Pavla Miloše. Gratuluju Brnu k vítězství. Předvedli výkon, o který jsme čekali, že jeden klíčový hráč jako je Křemen, Michael Joe, že vezmou tu odpovědnost na sebe. Čekali jsme ještě jednoho hráče, ale bylo vidět, že ty tu odpovědnost vzali na sebe. Cítili se v ní velice dobře a předvedli velmi dobré výkony, které jsme dokázali zastavit. Hlavně jejich vnikání pod koš, kdy dávali z toho jednoduché koše. U nás byl velice dobrý vstup do zápasu, myslím, že je furt dobrý, protože máme s tím nějakou problém, takže první čtvrtka náš jako dobrý. Čekal jsem, že v druhé čtvrtce se konečně zvedneme, potom do té první, ale bohužel přišel velký pád. My jsme jeli do čtvrtiny dva body a to nás hodně srazilo na zem. Ale 20 bodů v basketu po poločase není nějaký velký rozdíl, takže jsem věřil, že po tom poločase se dá ten zápas nějakým způsobem utočit. Myslím, že tam chyby byly tak dva, tři momenty, které to mohly rozhodnout, ale bohužel, když jsme měli píš na kontakt, tak skoroval soupeř a ne my, takže my si udrželi nějaký 20 bodový náskok v poslední čtvrtině a to bylo to zvládlo. Měli jsme hodně otevřených střel. Myslel jsem, že po Svitavách, kdy jsme hráli jeden zápas ve Svitavách, že to nejde překonat. Ale bohužel i v tom zápase jsme měli ještě víc otevřených střel, bohužel nepadlo. A hodně košů nepadlo, nic pokoše, takže neměl bych se moc lepší. Dobře, děkuju. Poprosím o pár slov domácího trenéra Zorana Helbicha. Nejdřív bych poděkoval tady kolegovi gratulace. My jsme se absolutně drželi svého zápasního plánu. První poločas jsme se výborně bránili. Dostali jsme jenom 16 bodů útoku. Jsme utočili přes pick and roll hru na jejich pivota, který jsme si udělali jako cíl za ten zápas. A my jsme přes ně utočili a z toho vytvořili jednoduché historie a jednoduché řešení, což se nám povedlo. Druhý poločas jsme věděli, že se soupeř bude pokusit, jako já tady nahlásil, vrátit, protože těch 20 bodů v basketu fakt nic neznamená. Ale musíte vědět, že je to normálně a lidský, že se hráči uvolní trošku po takovém vedení a takovém výkonu v prvním poločase. Takže já jsem rád, že jsme jako nevzdali to úplně. Jako bylo tam pár situací, které jsme jako nerespektovali, bylo tam nějakých individuálních výletu, což jsme si řekli, že nebudeme dělat. Nakonec jsem rád, že dostali mladí hráči, kteří nemají tak moc příležitost hrát, dostali šanci, zahrali si něco, cítili tu palubovku a jedeme dál, zápas po zápas, jak říkám, máme svůj cíl a jedeme. Gratuluji hráčům na výborný výkon, na bojování, na bojovnosti. A zase děkuji fanouškům, fakt jsou dneska a i zápasy předtím byli naším šestým hráčem a pozbuje zároveň na ten špíl proti Opavy, takže velko děkuji a těšíme se na ně. Dobře, děkuji. Poprosím o pár slov hostujícího hráče Michala Mareše. Takže začali jsme špatně, přesto od začátku se nám nedařili dávat střely a to nám prostě vlastně celý zápas. Snažili jsme se to nějak zlomit, s nějakou bojovností v druhém poločase, až dokonce jsme se nevzdávali, ale jak říkal Pavel, to by se nám podařilo přibližit do toho momentu, kdy jsme mohli náskok stáhnout, tak dal soupeř koš, nebo nám se nepodařilo dát šestky, trojku, cokoliv, takže jakoby svojí neschopností v útoku a tím nedávání střel, nedávání šestek, tak jsme to vždycky jako zahodili. Díky a na závěr poprosím domácího hráče Jiva Prachaře. Tak já myslím, že zápas rozhodl první poločas, kdy jsme hráli opravdu výborně v obraně, dobrá rotace, komunikace, nutili jsme USK do těžkých střel, které neproměňovali. A zároveň i v útoku jsme hráli chytře, dobrá rotace míče, v pohybu jsme byli
takže tam si myslím, že se to rozhodlo a druhý poločas jsme ten zápas kontrolovali. Dobře, díky.